Takže čaute lidi, vítám vás u mého prvního videa z Fortnite na YouTube, it is a podřídko Plays. YouTube kanál se ještě přejmenuje na Season. A chtěl jsem jenom říct, že dneska budeme hrát Fortnite. Natáčel jsem video s tímhle klukem, s mým kamošem, ale problém je to, že mě to lívlo uprostřed natáčení. Takže než on dohraje, tak já jdu sám natočit video a dejte mi tam support, odběr, like, je to na vás. Napište mi i komentáře, dobré video a také blbosti, rád si je přečtu. Jo, klidně mě zhejtěte za to, že neumím editovat, že nemám aim, že mám špatný lock, ranem, což je všechno. Je mi to úplně jedno. Jakože nejsem citlivka, takže jako když mi tam někdo napíše, že neumím hrát, tak co už, tak neumím hrát, no a chtěl bych vidět hrát tebe. Jo. Těším se na chapter 7 season 1. 7 se vrátí a něco se mluvilo o Travisovi. Že Brumíku, ježiš, ta grafika, Počka, the hell yeah, bro. No. To bych chtěl tenhle skin třeba. Ale mám Ravena, můj nejoblíbenější. Dobrá, půjdu sám tady. Doufám, že to fitnu, nějak to nepokazím. Hnedka na začátku, to by byla smůla. OK, kolik lidí? Pár. To vyfajtíme úplně v chillu. Jinak omlouvám se za to, že třeba jsem tam prostě budu mluvit a z ničeho nic přestanu. Bude to kvůli tomu, že mám škytavku a nečekal jsem, že tak rychle tady vypne cápček. No, jdi si to koupit. Ty kámo, ach jo. Když jste si vlevo říkali, kdo to tady je, tak to je můj editor. Takže tak, jako mám to vybavené. No, můj první cíl bude 1000 odběratelů. Až budeme mít 1000 odběratelů, tak bych dal první stream. Lajky, ty bych za těch bych byl hodně rád. Jako za každou podporu, fakt. Jako dávejte tam co nejvíc lajků a tak. Zkusím natočit něco na montáže, pokud se mi povede. Neslibuju. A ještě tam je můj editor, je hodně dobrý. S prvním videem se nechám překvapit, možná mi, když tak mu řeknu, jako, že co bych tam chtěl, nějaký způsob. Jaké mýmy prostě třeba jsem tam, když třeba někomu dám prostě headshot a hnedka si lehne, tak třeba, nevím, něco tam takového možná bude, to fakt je záleží, kdy bude, jak na spěchu bude náš editor a všechno možná. Fakt no. To jsou buildy nebo ne? Teďka nevím. Legend, Victory Crown, super. Ne, jsou to buildy. Asi ne. Fakt nevím, já jsem úplně... Jo, jsou. Dobrá, už jsem se lekl. A jako klidně mi tam pište, že neumím hrát jakože buildy, že prostě mi fonko vůbec nejde, že jsem úplně srabaček, trapáček. Co se teďka vyblil, kámo. Na kterých si zaktivujeme hezky psy. Lidi, pokud tady často chcete padat a nevíte, kde se máš ty psy, tak jste teďka asi právě viděli. A hodně vám doporučuji tuhle taktiku, je to fakt jakože hodně dobré, vyplatí se to. Ti psy, ono se to nezdá, ale ti psy vám ukážou prostě, kde jsou hráči, třeba tam podle té střelby to teďka vím kvůli toho, že tam teďka fajtí. Jako fakt dobrý, jako za mě, hej, ti psy úplně topovka jednička.
Nechce se mu úplně tady kračovat. On bude někde vevnitř, no. To bylo zápka, kámo. A asi jdu vyfajtit tam toho. Co dostal, no, dobré. Prostě to nemůžu vzít. Já se prostě nemůžu vzít tam to. Čeká, abych si potom mohl jít. Já si jdu spíš prostě... Oh. Ježiš, co dělám, bro. Dobrá, já si jdu pro mystery crateky. Jedna mystery crateka je tady právě, že? Takže tak, hop, hop, hop. Tak není. Dobrá, tak super, 2 mystery cratky tu nejsou. Lidi má neoblíbenější takhle, jakože shotguna je prostě tacka, takže když uvidíte, že budu mít třeba legendární Thunder Shotgunu a vyměním si to za tacku, třeba epickou, tak se prostě nedivte. Prostě já s tackou, tacka mi prostě dá. Takže hop. Asi to vlastně zničí s tím, no. By zajímalo, kde je tam jeden capek, který tady letěl. Už. No, fakt nevím, jak si to vzít. Taky byste mohli podpořit další ještě mého editora, to nevím, jestli jsem říkal. On si prý udělá YouTube kanál. A potom byste mohli podpořit i mého kámoše, taky natáčí. Dobrá, tak to zrovna vezmu. Jmenuje se Grichot38, myslím. Má tam taky Mercedes jako profilovku. Zatím dostává samé hejty, bo on napsal jednou jakože please no hate, I'm playing on mobile. Že já ho tam klasicky každý prostě vyhejtil. Aby zajímalo, jestli ví, že capek to jste tak či tak prohrál. Jsem to říkal. Zhebli, když nechtěl. Lidi, to vám doporučuji tam jezdit. Na tyhle homerovské blbosti. Zničíte rychle Donald matematiku. Nevím, že někdo já. Nestřílej na mě. No. To si děláš srandu, že mě to vyšlo. Ne, kamo. Lidi, tohle bylo ode mě zlý, já vím. Dobrá. Hej, když se mi to sekne, tak se omlouvám, nevím, co se mi děje poslední dobou s fonkem. Je to crashná. To úplně crashná, už to čekám. Kámo, buď ticho! Já se omlouvám, prostě... Já se omlouvám, lidi. Já se fakt omlouvám. Teď lidi...
nebudu prostě na skupině. Prostě od teď, když budu natáčet, tak budu natáčet sám. Maximálně s mým editorem, maximálně s kámošem. No, bo já totiž lidi totiž sám na Discord skupině a no, prostě kámoš se tam připojil a hnedka začal japovat. A tak nevadí, nemohl vědět, to nevadí. Takže tak, OK. Kolik lidí? 16 lidí ještě žije. To bychom měli. A co to mám pořád za task, kámo? Oh. Mám to tak stříhalo. Opět čekám, jak dostanu bídu ze zadu. Kolik to dává damage? 41 a do hlavy myslím nějak 60 něco. Protože mám pořád u sebe ten luk hnusný. Teda prak. Jak market demonstrance? Wait, what? Myslím, že to je hráč tamto. Ty bláho, já mám aim. Já jdem, no. Já mám teda aim, no, tak to je horší, než jsem teda čekal, jako. To vlastně nedá. Já se lekl toho raptora, já se fakt lekl. Já se úplně lekl toho raptora, já se totálně pokakal. Tam byly fighty. No nic lidí, no nic. Dobrá, já končím tohle video, nepodařilo se mi dát win. Jako vždy, klasika já. Kam jsem opět čekal, že někdo bude v tom křáku. Ale jak říkám, podpořte Gričot, podřídko Rele, nebo prostě Gričot 38 na YouTube. Dejte mi odběr, like, napište do komentářů, co chcete, je mi to úplně jedno. A dejte support i mému editorovi a čau, no.